Otvírám tě studánko, do kavadě ještě ránko. Odpárám tě včil, aby se každý z tobě dobře osvěžil. Tak, otevřeme studánku. Tak, to je první studánka v Dýnové. Vidíte, že už jsme 345 metrů nad mořem. Je to v podstatě studánka, o které se naši kamarádi začali první tady starat. I když je to na pozemku velických majitelů, tak máme od nich laskavé svolení, že tady můžeme se o studánku starat. Dvě otázky. 400 metrů krátka nebo daleká? Jak pro koho? Vám ukáž to more. No, můžu vám říct, že to je dost daleko, protože jsem měl 1000 metrů včera, abych tu, teda 1000 kilometrů, abych tu byl. No, od Svinousti. Tak, voda je dobrá, uvidíme, jestli v dalších studánkách poteče taky teda. Kdo bude vůdce? Na bojiště? Chtěl bych upozornit, že toto je jenom studánka, ale Dýnovský potok teče tím korytem vyslým, nahoře je za dobrých